A stále tady platí samozřejmě jedna nabídka, kdybyste mě chtěl někdo zváčit se vybrat vaše pocity a dojmy, tak jste srdečně vítáni. Hodíte si do prdele, a dělejte. Já už toho mám. A příště neběháte, a teď se budete hodit na chvíli. Nazdar kluci, vy jste si sem určitě nepřišli sednout jen tak, je to tak? Máte teď to dohráno, teď jste dohráli, pojďte se, nevím, co s vámi můžu povídat. Pojďte, ty jsi tiskový mluvčí nebo golman? Golman. Pojď se nahoru, neboj se, jak se jmenuješ? Patrik Šohánek. Páťo, z jakého týmu? Sokol Osina, tak jak se vám daří, Osina, co? Vůbec nefá, já jsem to volal, když se to mám. Ještě jednou. Gol z toho nebyl teda, to nevadí, tak možná to přijde příště. Každopádně, jaká u vás panuje atmosféra v týmu, co? Tak vyhráváte rozdílem několika tříd. Dobrý je za 3. Dobře, taky za 3. Ale a co trenér, je v pohodě, je spokojený s předvedenou hrou, jo, s výsledky? Počkej, tak ten mi tady vedle tebe říká, není, ty mi říká, že jo, tak teďko nevím, která pije. No pojď, ty jsi taky z jednoho týmu, ty jsi taky z Nosíny, a ty se jmenuješ, prosím tě pěkně. Matěj, už si dal nějaký gól dneska? Co to je? Dobře, tak já vám kluši děkuju. Doufám, že si teda příště pokecám ještě víc. Každopádně vám přeju v Osiní hodně štěstí a ať dáš všechno góla, nějakýho góla, jo? Držím palce. Teď viděl jednu opravdu krásnou, nefalšovanou radost. Jedna malinka vyskočila, jako kdyby vyhrála ve sportce, ale tak to má být, panděne. A jste to vy, výborně. Jděte od sebe, mám to zvolil. Tak já tady mám pro vás jednu další důležitou informaci. Poprosím tým Plana a Horní Říza, protože nám před chvíličkou skončilo utkání nerozhodně 5-5 a my bychom teď velice rádi využili tu pauzu, která bude následovat o poločasové přestávce k tomu, abychom dali opět pokutové kopy. Ty pokutové kopy se budou odehrávat na hřišti 1B, tedy přímo před hlavní tribunou. Takže poprosím ještě jednou hráče z Plané a z Horní Řízy, aby se tady o poločasové přestávce dostavili na hřiště 1B. Prosíme tedy opět, jak je pravidlem, 3 hráči a brankáři, ano?